the lights going down. I'm lonely again, between all the voices around me, staring at you. I just try to catch one single smile or one look. Won't you take me in your arms? Won't you make this day a perfect one? Won't you hold me when the cold wind blows? Won't you take me home? Vážený pane ženský, slečno nevěsto, vážení svědkové, milí svatební hosté, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala občany síni Městského úřadu ve Volary. Dnes, 7. dubna roku 2007, se rozhodli uzavřít manželství. Pan Milan Sonák a slečna Kateřina Pišlová. Milí stoupenci, vážení svědci, vzácní hosté, dostavili jste se dnes, abyste přede mnou, před svými svědky a přítomnými hosty prohlásili, že chcete svobodně a dobrovolně uzavřít manželství a kráčet společně dál na vaší cestě životem. Dnešní slavný den vám září z očí. Vaši lásku prozrazuje každý váš vzájemný dotyk, každé slovo. Ach, ta láska nebeská. U většiny lidí je základní podmínkou pro vstup do manželství. Žít společný život, společně prožívat radosti i starosti, společně tvořit úplnou a fungující rodinu. Zkušenosti nám ale ukazují, že ani ta největší a nejkrásnější láska nezaručuje trvalé a šťastné manželství. Má-li svazek takový být, přinášet oběma partnerům uspokojení a životní pohodu, vyžaduje především vytrvalé a trpělivé učení. Pro dobré fungování manželství je třeba si osvojit a dodržovat ve vztahu muže a ženy především zákony morálky. Abychom se vyhnuli zbytečným chybám a objevům, měli bychom zadat svou schopnost obdivu i vlastní politiky, ochotu chránit druhého a pomáhat. Opravdový hluboký vztah se utužuje vzájemným poznáním, hledání oblastí společných zájmů a láska se tím rozšiřuje o vzácnou hodnotu přátelství. Manželství je překrásný dar, pěkná věcí. Chránit a pečlivě opatrovat. Mělo být naplněno láskou a jistotou. Mělo být rajskou zahradou, ve které mohou oba partneři rozkvétat a plně se rozvíjet v rajské blaženosti. Přeji vám, aby vaše manželství takové bylo. Abyste nikdy nezalitovali dnešního rozhodnutí, abyste vždy při sobě stáli, byli si oporou a jistotou. Aby láska a přátelství provázely všechny vaše budoucí dny. Aby štěstí a spokojenost byly domovem pod vaší střechou. A abyste se vždy ruku v ruce s láskou a moudrostí dokázali poprat se všemi problémy a zdolali všechny překážky. Vážení studenci, zbývá jen, aby k vašemu rozhodnutí dala právní formu, vašim souhlasem, veřejným a obou stran projevem svobodné vůle. Táži se vás, pane Milane Sonáku, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou Kateřinou Pišlovou.
Vaše paní Nevyšlová zda dobrovolně vstupuje do manželství se zde přítomným panem Milanem Sonákem. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje náš právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Tady vás toho prosím, dejte si svým prstem. Symbolizují kruh nekonečné lásky. Na věčnou památku noste tyto prsteny, aby nám připomínali dnešní neobyčejný den. Nyní vás prosím, vážení manželé a přítomní svědci, abyste podepsali zápis o právě uzavřeném manželství. Úřadu mi dovolte, abych vám jménem svým i jménem Městského úřadu ve Volerech blahopřála. Vážení manželé, přeji vám, aby se vám starosti a překážky vyhýbaly obloukem a naopak, aby se vám splnily veškeré touhy a ideály a aby se opravdu splnily, dovolte mi nyní, abych si s vámi připila.